jakým dobrý den možná rovnou k tomu gólu. Skončilova říkali, že branka z rohu po odraženém balonu je taková jako nešťastná, jak se to viděli. No, jako nešťastná asi pro ten bránící tým je, ale zase já jsem ty střely měl tři, první skončila v 60. řadě, druhou jsem zase trefil hráče před sebou a ta třetí jako dobře sedla, no, takže jako je to nešťastný, ale fakt odrazil se tam třikrát, možná i čtyřikrát, no, takže to je zase, že těch gólů možná mohlo být i víc, kdybych to líp trefoval. Co říct těm penaltám? Je to fakt smůla, no, ale já nevím, zase jako těm exekutorům věříme, takže to není prostě, že bychom jim teďka začali nadávat, oni už by si neměli věřit. To jako v příštím zápase to určitě dá a zase budeme na vlně, kdy to budeme proměňovat. To říkám fakt, to je jenom nešťastný teďka, tři zápasy prostě po sobě. Kdybyste si věřil na to? Jako na tréninku to moc nekopu, ale asi kdyby jako nic jiného nezbývalo, tak bych si asi věřil. No. Teďka ještě, když jsem dal dva góly po sobě vlastně v zápasech, tak asi jako to sebevědomí je vyšší, než by bylo třeba minulý rok. Bod nakonec, jak to bylo? No, vzhledem k prvnímu poločasu je to asi dobrý bod, ale za druhý poločas si myslím, že bychom si zasloužili tři. A před zápasem jsme určitě taky chtěli tři, takže jestli je to ztráta, zisk, musíme asi až po videu si jako zhodnotit. Když to porovnáte, myslím, že je určitě jako lepší v tu druhé sezóně, není to už třeba v hlavách, že dva body, myslím, jako po čtyřech kolech. Jako může to být v hlavě, ten vstup byl jako lepší minulý půl rok, ale nevím, je takový, blbě se mi to hodnotí, no. Já doufám, že jako zase najedeme na tu vlnu, před přípravou jsme měli super, tam jsme měli jako výhry, výkony jsme tam předváděli jako skvělý, přece jenom ten Prostějov jsme porazili v přípravě 4-1 a teďka v té sezóně je to takový, no, pomalejší rozjezd, ale myslím, že se do toho určitě dostaneme a budou přicházet tři body. Dobrý den, prostě možná oblíbený soupeř, tam 1+1, teďka jsem jim taky dal gol, tak... Jo, je to možný, jako, že to je Prostějovem, ale já doufám, že ty góly budou padat jiným soupeřům, že to neskončí na Prostějovu. Nastoupil tam Patrik Slavněná, bývalý spoluhráč, tak probíhalo nějaké hecování před zápasem, nebo něco psali jste si? Jako nepsali jsme si, ale tak Paťa jako odcházel, si myslím, jako, že dobrý vztahy tady měl se všema, jako bavili jsme se před zápasem, po zápase a já mu teďka jenom budu držet palce, ať se mu daří dál. Vy se cítíte možná teďka už trošku lépe, protože sezonu se začal jako střídající hráč, dvakrát se tam šel podle mě na čtvrt hodinky, teďka vlastně druhý zápas základu, tak jak se vlastně cítíte? Já se teďka cítím daleko líp vlastně a i třeba když jsem nebyl ze začátku v základu, tak jsem se cítil i celkem dobře, že na tréninkách jsem makal všechno, dařilo se mi jakž takž. A teďka splácím asi trenérovi důvěru, dal jsem jako dva góly a snad to tak bude dál. No. A je to všechno jenom o mě, no. Nebo o všech jako klucích vlastně na tréninku, když musíme makat, dřít za sebe všechno a bude to, fakt říkám, bude to pak i týmovi nahoru. Nový trenér, tak máte nějaký jiný úkoly, než jste měl pod trenérem kromě? Jo, tak každý trenér asi chce něco jiného. A jsou tam jiný úkoly, ale zase trenér Janotka už mě měl vlastně v 19 a v 16, takže já jsem věděl v podstatě, co jako ke mně přichází, nebo k nám do Bčka přichází a já jsem jako rád, že tady trenér je. Možná kdybyste byl trošku konkrétní, co platí? Jo, myslím si, že jako určitě vyšší třeba jakože pressing a tak, větší dravost a tak, to je zase jako to chce každý trenér, ale je to takový, nevím, prostě určitě jako ten pressing, náběhovost, nějaký jiný styly jako hry, ale říkám, jako myslím si, že to teďka je super a jestli jako celý tým fakt bude makat, tak to půjde určitě nahoru. Možná vnímáte vlastně jako svoji, řekněme, kariéru teďka, jestli nevnímáte, že to je trošku dál do toho háčka, než tomu bylo třeba v předchozích letech. Jo, tak to určitě je, ale říkám, jestli jako se bude dařit teďka, tak furt si myslím, že ta propojenost mezi Ačkem a Bčkem je jako obrovská, takže nikdo neříká, že za tři měsíce tam zase nemůžeme být, ale musím makat dál, musíme všichni makat dál, všichni chceme hrát ligu a to je asi všech cíl teďka v Bčku, že chceme nastupovat v Ačku vlastně v základu a hrát pravidelně ligu. Děkuji.